Generál chtěl, abychom se pokusili o odposlech Rusů, ale nejde to. Tímhle nemáme šanci, potřebovali bychom jejich zařízení. Měli bychom to říct generálovi, veliteli. Zajdu za ním. Náš plán na odposlech Rusů se zkomplikoval. Naše zařízení na to nestačí. Musíme se pokusit získat jejich radiostanici a kódovací knihy. Díky Koubově dnešní akci a rychlému průzkumu víme, že na kvótě 337 ve čtverci 1B mají Rusové radiostanici. Generále, dovolte mi, abych se toho ujal já. Mám za sebou pár akcí s podobným cílem. No, budeš potřebovat hodně munice a nějaké nálože na zametení stop. Nebude to zrovna procházka růžovým sadem. To tedy nebude. Ale pro budoucnost může být úspěch této akce klíčový. Teď probereme průběh akce. Akce začne v 5.00 hodin na kvótě 151 severozápadně od kvóty 337. Přesunete se na kvótu 337. Stanice je dobře chráněna. Průzkumníci hlásí rozestavení 4 km na perimetru radiostanice pokrývajících celý okolní prostor. Vysílačko budou někde uprostřed tábora v jednom ze stanů. Seberte ji a zničte, co se dá. Místo, kde byla vysílačko, zbývající munici, vysílací stožár. Žádný nepřítel nesmí uniknout. Rusové musí nabít dojmu, že nám šlo jen o zničení zařízení a ne o jeho ukradení. Poté se přesunete k severně k pobřeží, kam pro vás přijede člun. Akce musí proběhnout rychle. Pokud stačí přijet posily, tak bude po všem. Teď si připravte výstroj a výzbroj a v noci vás člun přepraví na Nogovu. Danger!
Roger, 100! Soldier, 100! Thank you.
Vysílačku už bych měl. Teď tady ještě trošku zatopit.
Zazdí je smutílec. Partizány, napáli i ništožili naši stanciu radiosviáze. To je tyčal to stanciu. Kapitán Soretov, generál. Kde je ten halturšík sičas? On tože mrtvý, generál. Они все. Счастливец, мы должны будем направиться на боеспособность наших командирующих офицеров.